Kapitola 0 až 15a, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej cvičení číslo 1, vymaluj, spočítej a napiš. Takže tady mám cvičení číslo 1, to budu časem potřebovat na prohlížení. Tak a proč to mám prohlížet? Lucie. Tak já jdu zjistit něco o Lucí. To je hned tady. Maluje masky, namaluje 10 vodníků a jednoho piráta. Aha, takže na číselné ose znázornit. Teď mi to tady Matýsek napovídá. Takže 10 vodníků, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A jednoho piráta, to je modrý skok, a všechny masky dohromady, to jsou zelené skoky. Tak, teď si potom vemu. Tak, dodělám. Tak, a mám to. A teďka, abych věděl, kolik to je zapíši. Takže červených skoků 10, to byly ty vodníci, a modrý skok 1, to byl pirát 10 a 1, a dohromady zelený 11. Skvělý. Tak já se jdu podívat ještě na koho? Na Adama. Adam, Adam. Na druhém řádku maluje masky. 10 vodníků a dva Piráti. Takže jedeme na to. Deset vodníků. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Ty, ty Piráti dva, takže dva modré. Tak a celkem masek dohromady, tak to jsou zelené skoky na té číselné ose. Tak a už to budu mít. Vezmu si pastelku, místo pastelky vlastně tušku. 10 vodníků plus 2 piráti rovná se 12 masek celkem. Tak, Vilmu tu zjistěte sami. Tady je nápověda. Znázorněte na číselné ose, doplňte příklad a vypočítejte.